Pane Hlavatý, já jsem si vyslechl jako ostatní tady na zastupitelstvu vaše poměrně dlouhé vyjádření k prodeji průmyslové zóny. Já se musím zeptat to, co myslím, že napadlo víc lidí. A řekl i to pan Hampl v následujícím vystoupení. Ta průmyslová zóna v podobě, v jaký tady byla, byla k dispozici strašnou spoustu roků. A vlastně vaše nabídka, která prostě přišla v podstatě v době Karzitu, skutečně vypadá jako takový trošičku podnik na truc. Proč jste to nevyužil dřív? Proč jste vlastně ten... Já jsem o tom tady mluvil, o těch důvodech, protože Utah hodně investuje. Hodně investujeme obecně. Na různých závodech. Máme 14 závodů. Takže nemáme takový obrovský zdroj peněz, abychom mohli všechno udělat rychle. Takže jde o to dělat postupně. Jeden důvod. Druhý důvod je, když přijíždíte do dvora, vidíte ten kopeček, tak je krásný kopeček. Jo. Takže je vám i líto toho, že najednou z toho ten kopeček, na který se tady zvykali 60 let, tak ten kopeček prostě zmizí. A třetí věc je ta, jak se dneska zvyšují vlastně obecně jako nároky na bydlení a jak jako města chrání dneska ty obyvatele před hlukem, chrání je před dopravou. Toto nebylo před 10 a 20 lety tak obrovský tlak, stěhujte se z města, fabriko, protože zatěžujete město kamiony, na hluk si stěžují obyvatele, kteří z ventilátorů a tamhle z chladících věží a zetkalcovny nemohou v noci pořádně spát, takže ta fabrika prostě musí z toho města jít pryč a my tu fabriku máme opravdu v tom městě. Takže jestli to někdo takhle chápe, já jsem se to snažil vysvětlit, ale tak jak se říká, když se něčemu věří, jako něčemu věříte, tak věříte prostě tomu a už vás ten druhý prostě o něčem nepřesvědčí. Jo? To není nic na truc, prvoha. A druhá otázka, která se strašně nabízí, druhá otázka, která se strašně nabízí, a to je v podstatě ta hodnota nebo prostě ta cena toho zaměstnance v tom regionu. Ta zaměstnanost už tady není příliš jakoby veliká, v podstatě ty čísla jsou docela hezký. Co to teda udělá s vaší továrnou, s vašimi továrnami, jaký to bude mít vliv na YouTube? My od začátku roku nemáme lidi. Kontaktovali jsme ředitele okresního úřadu práce, kontaktovali jsme příslušné pracovníky ve dvoře, měli jsme velká setkání s nimi, nabídli nám několik lidí. Minimum přišlo nakonec do té továrny, aspoň na tu jednu směnu, a druhý den nepřišel nikdo. To znamená, zdroje pracovníků dneska tady na Karlově dvorsku nejsou žádný. To jsme se o tom přesvědčili. I co se týká úřadu práce v Trutnově, kde nám pan ředitel vypravoval, tady není žádný problém stáhnout ty lidi z Hostinýho, z Vrchlabího, to není nám vybrané, já vám ty lidi připravím. Není. Takže dopad na YouTube, to se ukáže teprve časem a nejde jenom o YouTube, jde samozřejmě o tu spousty těch podnikatelů, jo, který tady jsou. Vemte si, že my jsme teďka konstatovali a zjišťovali jsme nějaká čísla, že za 5 let jsme jenom dvorským podnikatelům zaplatili 65 tisíc faktur, bylo to pro 172 podnikatelů, v celkové části 2,2 miliardy. To jsme zaplatili. Teďka to bude očištěné tady v Královéhradských listech, tak tyto statistiky, to je něco úžasného, že najednou zjistíte, že tady je 172 podnikatelů ve dvoře, že se to nebude týkat jenom ty lidi.